Rodina, do které jste se narodili, není náhodně vybraná. Vaše duše si vybrala konkrétní rodinu, protože věděla, že vám nabídne to nejlepší pro podporu vašeho duchovního rozvoje a růstu. Platí to i pokud byl váš život těžký, protože právě překonané problémy vás nejvíce zocelí, naučí vás úctě, vděku, pracovitosti a naučí vás vážit si maličkostí. Neplakejte nad klacky pod nohama, které jste překonali, protože právě tyto klacky mají potenciál udělat z vás mimořádnou osobnost. Vaše pořadí narození také není náhodné. Ať už jste nejstarší, nejmladší nebo jedináček, má to duchovní význam. Prvorození. Na hlubší a duchovní úrovni jsou prvorozené děti často mimořádně silnými dušemi. Jistě všichni znáte ten nátlak očekávání, která se kladou na prvorozené dítě. Právě to se symbolicky stává pokračovatelem hlavního rodinného příběhu i nedořešených naplněných snů a problémů po rodičích a prarodičích, kteří do prvorozeného vkládají největší naděje a doufají, že půjde cestou, kterou chtějí oni. Ideálně takovou, která se jim samotným jako dětem nepovedla. V mnoha ohledech jsou prvorození vybaveni k tomu, aby na sebe vzali mnoho této zatuchlé rodinné energie a přinesli do rodiny čerstvý vzduch uzdravení. Pokud to zvládnou, pak už neexistuje skutečně nic, co by prvorození nezvládli. Prvorození, pokud jsou správně vedeni, také působí jako výborní pečovatelé a vychovatelé nejen na energetické úrovni. Chrání své sourozence a nesou na svých bedrech velkou část zátěže z rodiny. I když jsou dost silní na to, aby tuto tíhu unesli, pokud je tyto věci až příliš zatíží, může to vést k pocitům, že nejsou dost dobří, k nízkému sebevědomí nebo naprosté rezignaci a stažení. Když tuto tíhu unesou a dokážou ji přetvořit v něco dobrého, rychle postupují vpřed a často jsou v životě velmi úspěšní. Prostředně narození. Prostřední dítě má potenciál mnoha talentů, které potřebuje přivést na svět, a proto potřebuje záštitu prvorozeného a kamarádství posledně narozeného. Zatímco prvorozený je zaměstnán udržováním štítu, prostředně narozený se může pustit do práce na tom, čeho jeho duše přišla dosáhnout. V mnoha ohledech prvorozený a prostředně narozený často spolupracují na energetické úrovni, i když to tak na fyzické úrovni nevypadá. Prostředně narozený může být nucen podpořit prvorozeného a podržet ho, když jde do tuhého. Současně může mít za úkol podporovat i posledně narozeného, takže se cítí být zachycený kdesi uprostřed. Většina prostředně narozených dětí je přirozenými prostředníky, umí velmi dobře pracovat s lidmi a působit jako léčitelé. Obvykle jsou také diplomatičtí a dokáží se na věci dívat z širšího úhlu pohledu. Někdy mohou ztratit ze zřetele, kdo skutečně jsou, a snadno sejít ze své cesty, protože často dělají věci pro druhé lidi. Když se naučí být sami sebou a být nezávislejší, mohou pracovat na zrodu nových vzrušujících projektů. Posledně narození. Na duchovní úrovni byli posledně narození posláni, aby do rodiny vnesli lehkost
a radost. Posledně narozené děti mají stmelovat rodinu, spojovat ji s ostatními a navazovat dlouhodobá přátelství. Obvykle přistupují k životu uvolněněji a je méně pravděpodobné, že na ně bude uvalena tíha rodinného příběhu, kterou musí nést prvorozený. Často si chtějí dělat věci po svém a pro sebe. V mnoha ohledech se snaží vytvářet si vlastní cestu, tvořit zcela novou energii. Protože starší sourozenci obvykle absorbují velkou část rodinné zátěže, mohou mít některé posledně narozené děti nedostatek schopnosti převzít odpovědnost za svůj život. Mohou také postrádat zralost a potřebují se naučit, jak si vytvořit vlastní cestu. Když se to však úspěšně naučí, mohou se pustit do inovativních a inspirativních projektů. Jedináčci. Jedináček je velmi podobný prvorozenému dítěti, ale má to ještě těžší. Jedináčci přebírají rodinnou zátěž, aniž by za sebou měli prostředního narozeného, který by jim kryl záda. To znamená, že jedináčci jsou často extrémně nezávislí a houževnatí. Je u nich také větší pravděpodobnost, že se ujmou vedoucí role než prvorozený. Většina duší, které přicházejí na tento svět jako jedináčci, obvykle pomáhá svým rodičům něco dokončit nebo přináší více energie do něčeho, na čem jejich rodiče pracovali. Na hlubší úrovni přicházejí jedináčci také proto, aby se naučili zacházet s emocemi a pocity citového bezpečí. Je to proto, že jedináčci mohou mít někdy problém navázat vztah s ostatními nebo vytvořit zdravé vazby ve vztazích. Jedním z klíčových rozdílů mezi prvorozenými a jedináčky je, že jedináčci obvykle přicházejí, aby se zapojili do rodinné dynamiky, zatímco prvorození obvykle přicházejí, aby něco změnili nebo přetvořili. Význam pořadí vašeho narození závisí také na energii vaší rodiny a záměru vaší duše obecně. Pokud jste navíc mezi svými sourozenci jediným mužem nebo jedinou ženou, můžete také rezonovat s rysy prvorozených, protože na jedinou dceru či jediného syna se kladou jiné nároky, než kdy jich je víc. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak nezapomeňte dát like a u dalších videí naslyšenou.